šmejde. Buď z tebe vyrazím duši, nebo odsud vypadneš sám. Jseš nějaký aktivní. Tohle mě to baví. Fofrem, fofrem! Nebo ty rajony neuděláš ani do rána. Jestli něco nenávidím ještě víc než tyhle chcípáky, tak takovýhle buzeranty. Vy se v těch cankách koupete, nebo co? To je Yves Saint Laurent. Ty teplouši přihřáté. Za chvíli se mi tady budete cicmat. Vy dva dokončíte školu jenom přes moji mrtvolu.